Vítejte na Stříškově. V této krásné čtvrti Prahy 9 vám nabízím krásný a světlý byt 3+1 po rekonstrukci. Největším benefitem tohoto bytu je jeho krásné okolí a rychlá dojezdová vzdálenost do centra města. Chtěli byste bydlet 10 minut od centra města a přesto být na dosah přírody? Byt se nachází v 6. patře s dokonalým výhledem na město a do přilehlého parku. Velkou výhodou tohoto bytu je dostatečné soukromí. Samozřejmostí je kompletní občanská vybavenost docházkové vzdálenosti. Navíc je u domu plavecký bazén a za 5 minut jste v obchodním centru Letňany. Stanice metra Stříškov je jen 5 minut pěšky a za dalších 10 minut jste v centru. Autem jste v centru za chvíli, a to díky skvělému napojení na magistrálu. Naopak z Prahy se dostanete také hned po spojení na Pražský okruh či blízké dálnice. Zaujal vás tento byt? Já myslím, že je to dokonalé spojení pěkného klidného bytu, úžasné dostupnosti centra a okolní přírody a vyžití. Co se financování nemovitostí týče, neváhejte se na mě obrátit. A jestli jste nadšený tak jako my a chcete víc sousedí těchto sympatiáků, budeme se na vás těšit při osobním setkání.